Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 8.11. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak. Je tady docela rovina. Tamhle cítím obec. No, satelit, řekněme, u obce. Tak. Jsme na hlavní. Cedule, výborně. Veselý nad Lužnicí, Tý nad Vltavou, Hoděťín. No. Jako 159, to není špatný. Hoděťín 3 kilometry. Nevím, kde je Hoděťín, ale vzhledem k tomu, že tady je Veselý nad Lužnicí a Tý nad Vltavou, tak si myslím, že bychom se mohli nacházet někde zhruba tady. 159, ta je tady. Zálší 5 kilometrů, hele, nejsme v Komárově, Hoděťín, směrem jako Týn. A Veselý nad Lužnicí je rovně, to znamená, že my přijíždíme Moment. Veselý nad Lužnicí je rovně, no dejme tomu. Tady je to zálší ještě. Jo, takhle, moment. Jo, už mi to dochází. Já jedu po 159 se směrem na jih. A když pojedu rovně, tak přijedu do Zálší. Ano, to dává smysl. A doprava odbočím na Týn a na Hoděťín. Jo. Tak jsme se k tomu nakonec propracovali. Víc samozřejmě dokážu si představit, že vám to došlo dřív než mně. Ale chvilku jsem si to potřeboval srovnat v hlavě. Tak. Vesnická památková rezervace. Novida. Zajímavé. Ou, tady někdo gruntoval. Suší peřiny. Nebo suší větrá, tak. Nemusí nutně sušit, že jo. A přemýšlím, jestli tam dole něco nebude. Bude tady velká silnice. Skoro vypadá jak 50. Ne, to nebude. To nebude 50. Ale někde v té oblasti bychom se mohli nacházet. 54. Ta není daleko. Dokonce mám pocit, že jsme ji měli. To bylo včera, ve včerejším videu možná. Tak jsme na 54, to už víme. A obec se jmenuje Radar, jasně. Obec. Je to vypadá jako Strání, ale jistý si nejsem. Jestli jsme ve Strání, tak Strání je u hranic. Strání, tak jo. 54 a šup k hranicím. Tak, Strání. A no, já se teda asi vrátím do centra. Tam byl někde ten kostel nebo zámeček, jedno z toho. Tak. Jsme teda asi tady u toho zámečku. Bych řekl. Je to tam. Strání, okres Uherské Hradiště, 3400 obyvatel. Tak. To bylo docela rychlý. Tak jako chvilku trvalo, než jsme se tam dopracovali, ale potom už to nedělalo žádný problémy. Tak. Dolní Hůrky, Postoloprty, 5 kilometrů. Sedletice možná, ale Postoloprty jsou dobrá nápověda. Potřebuji akorát zjistit název obce. A ten je... Lišanovice?
Ušanovice. No. Nebudu tady prznit názvy. Ale mají tady železnici. To je dobrá nápověda. Žatec 8. Jsme někde mezi Postoloprty a Žatcem. Teď jde jenom o to zjistit, jak se to tady jmenuje. Lišany. Jsem si teda myslel, že ten název bude delší. Lišany tady jsou. A my jsme byli někde tady. Na začátku. Ale my jsme tady vlastně u té železnice, že jo? Tak já to dám, se ani nemusím vracet. Tak. Lišany, okres Louny. Poměrně stručná informace, ale obecní znak je popsaný poměrně podrobně. Tak pojďme dál. Do čtvrtého kola. Ale jsou cedule. Vysoká, no, tu máme i u její hlavy. No, číslo silnice mi nepomůže. Byl tady něco třeba... Festival... Možná Březnice? Jestli je to Březnice, tak ta vím, kde je. To je mezi Táborem a Plzní. Třebsko. No hele, já se zkusím mrknout k Březnici. Si náhodou nebudu mít štěstí a nenajdu tam Třebsko. Musel mít teda hodně velkou kliku mimochodem, ale... Protože ta reklama může být klidně i daleko. Třebsko! Super! My jsme tam přejížděli ten potok někde. Jo. Ještě kousek. Vezmeme mi to ještě na... Plně ne. Tak. Třebsko, okres Příbram. Ještě samozřejmě existovala možnost, že to bude úplně jiná Březnice. Protože samozřejmě, myslím si, že Březnic bude v České republice víc než ta jedna, kterou znám. Ale tady se to vyplatilo. Rokytno Týniště nad Orlicí, Vysoké Chvojno. Tak, Týniště jako jediný znám. A 12 kilometrů, to je dost. To znamená Rokytno nebo Vysoké Chvojno. Vysoké Chvojno. A to je jenom 2 kilometry. Kdybych našel Rokytno, Vysoké Chvojno by bylo, ale Rokytno... Hele, Vysoké Chvojno je stejným směrem jako Týniště. To znamená tudy. Rokytno, tady je. Takže mi bude možná v Chvojenci. Rokytno doprava. Jsme teďka byli na 35. Úplně nechce líbit. Ale jiný smysl mi to nedává. Když může to být. To znamená, tady je Molka. Tyjo, tady jsem byl! Tady jsem byl, když jsem hrál Pardubický kraj. Zapíchával jsem to tady u benzínky. No vidíte, podle téhleté budovy jsem si na to vzpomněl. Haha, tak to je dobrá náhoda. No jo, Chvojenec, okres Pardubice. Tak jo, to je, myslím, že tady jsme byli, já nevím, je to 4 dny? No, poslední neděle, která byla před tímhle videem. Máme hotovo.
Za nějakých 10 minut, takže zase celku rychlé video po těch čtvrthodinových sériích, které tady byly. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete dostávat upozornění na nová videa, která se nahrají na tento kanál, tak budu rád, když se přihlásíte k odběru. Pak, když ještě zakliknete zvoneček, tak budete dostávat upozornění na každé nově nahrané video. I na to, které vyjde zítra, tradičně v 8 hodin večer. No a do té doby se mějte hezky. Ahoj.